dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer. Děkuji, dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer. Děkuji. Tak Krym už patří k Rusku, odhlasovali to a ten zákon platí s okamžitou účinností. Jak to jde najednou rychle? No takže možná jsou na řadě další Karlovy Vary. No podle poslední Putinovy doktríny jakákoliv nespokojenost nebo útisk ruských občanů kdekoliv, to jsme tu jednou měli s Němcema, čili v Karlových Varech bych byl opatrný. Referendum, oba dva Rusové to schválej a přihlásí se k Rusku. Druhá věc je, co mě zaujalo, že se ohromně diskutovalo dva dny, teda nebo tři, v novinách, v médiích a všude, o tom, jestli se v parlamentu u nás může pít nebo ne. A já musím říct, že mě koncernuje vůbec ta diskuze, protože jako skoro nikde se v práci nemůže pít, tak, že by se volně servíroval alkohol a kdo by chtěl, by si dával. A většina těch oborů to řeší, takže se tam alkohol nenabízí, protože příležitost dělá zloděje, což naši poslanci znají dobře. A prostě ubyde ta konzumace. A já sleduju s úžasem a nějaký komentátor v novinách píše, to je populismus, tady je všechno populismus dneska, cokoliv navrhnete je populismus. Ale je zcela běžný, že se někde pít nemůže, protože se neservíruje a ono si nosit, přiznejme si, pití obtěžuje. Taky jste líný, pro každý štamprle chodí do kanceláře, čili pijete míň, což při tvorbě zákonu je určitě žádoucí. Ale co mě ještě víc popuzuje, že v České televizi, v pořadu 24, což je vlajková loď Českého televizního zpravodajství, to je vyvážený od lékárníka, nic lepšího není, tak tam si na to zvou, na tu diskuzi toho pana Tejce od sociálních demokratů, co lhal, jako když tiskne v televizi. A já na něj křičím v pokoji, ty nemáš být ani v parlamentě. Na tož televizi. Teď já nevím, lžeš teď nebo nelžeš? Jsem byl tak rozčilený, že jsem si musel dát flašku.